Krásný dobrý večer, vážení a milí posluchači, naladili jste si svobodný vysílač, máme něco kousek po 19. hodině a zdraví vás Vítek od mikrofonu v našem vysílání a doufáme, že s námi setrváte a zůstanete po dobu dalších 2 hodin, protože dnešní vysílání bude opravdu zajímavé. Dnes na svobodném vysílači, tu pro vás totiž máme lahůdku a to hned několikanásobnou. Čeština je velmi složitý a náročný jazyk a jak sami velmi dobře víme, činí občas i potíže i nám samotným Čechům. Proto cizinci, kteří se rozhodli studovat tento slovanský jazyk, si zaslouží obrovský obdiv, o to více, když se nejedná o nikoho z našich zeměpisných šířek. Co byste řekli ale tomu, že je čeština tak trochu známou v Egyptě? Napadlo by vás něco takového? Pokud ne, tak vězte, že právě o tom bude pojednávat dnešní pořad na svobodném vysílači. Aby to nebylo jenom tak nějaké, ještě celou věc okořeníme tím, že vám postupně představíme samé slečny, které se češtinu rozhodly studovat a budou postupovat z různých úrovní, od prvního ročníku, druhého, třetího a tak dále, až po samotné absolventky. Spousta z nás je v zajetí zkreslených představ o životě žen v islámu. Máme za to, že ženy v islámu jsou nucené setrvat doma, musí čekat na ženicha, kterého jim rodiče vyberou, musí čekat na děti, které musí vychovávat a samostatnost, nezávislost a emancipace žen je v islámu zadupaná pod těžkými botami mužské nadvlády. Arabský svět je samozřejmě rozmanitý, něco jiného jsou zaostalé oblasti, třeba v Saudské Arábii, v Kuvajtu nebo v Jemenu. Jednoduše země, ve kterých se skupiny různých salafistů nebo vahábistů snaží ovlivňovat běžný chod společenského života. Ovšem země, jako je právě Egypt, jsou, co se týče práv žen, pozoruhodně pokrokové. A než si o tom teoreticky povídat, rozhodli jsme se na témata kolem běžného života žen prakticky zeptat právě samotných dívek, které v Egyptě žijí. A protože mě zajímala i další kontroverzní témata, jako třeba nutnost a důvod zahalování žen a tak dále, zeptal jsem se na to také a odpovědi budou více než překvapivé. Často si totiž stěžujeme, že cizinci, kteří chtějí bydlet v České republice, se nesnaží učit česky a s jejich integrací to není vůbec slavné. Tyto egyptianky nejenom, že nebydlí v České republice, pocházejí z různých míst po celém Egyptě, ale dokonce i tak se rozhodli češtinu začít studovat. Na univerzitě Ain Shams, druhé největší univerzitě v Káhiře, sídlí fakulta Al-Ansun, katedry slovanských jazyků. Tady je jediné místo v celém arabském světě, kde se vyučuje čeština na univerzitní úrovni a zájemců o češtinu každoročně přibývá. U počátku výuky stály vojenské zájmy v době těsné česko-egyptské spolupráce za prezidenta Násira v 50. a 60. letech minulého století potřebovala egyptská armáda tlumočníky. Bohemistika se ale v Káhiře rozvíjí i bez vojáků už více než 60 let. Jak se slečnám z Egypta daří s češtinou zápolit a jaké chtějí díky češtině najít v Egyptě pracovní uplatnění, se podíváme tady u nás na svobodném vysílači v dnešním vysílání právě dnes. Já bych vás jenom také poprosil, abyste měli trošku strpení a schovývavost s některými slečnami, protože oni se češtinu teprve učit začínají, to znamená, že občas se stane, zejména tedy na začátku při prvních slečnách, že budu mluvit tedy více já možná než oni budou poskytovat takovou, řekněme, jednoduchou odpovědi nebo jednoduché odpovědi, právě protože s češtinou začínají, anebo přece jenom se necítí tak úplně sebe jistě v rámci mluveného projevu, přece jenom ten psaný projev je poněkud něco jiného, mají samozřejmě na hodinách konverzace v rámci Ainčanské univerzity, to všechno se budeme postupně dozvídat, ale prosím, buďte tedy jaksi schovývaví a trpěliví, mají kratší odpovědi, ale zase bude samozřejmě zlepšovat průřezově po tom, jak budeme postupně pokračovat a postupovat s vyššími a vyššími ročníky anebo samotnými absolventkami. Takže prosím jenom tolik na úvod. Ještě v úvodě, abych na to nezapomněl, tak bych chtěl velmi poděkovat Lamie, která mě zprostředkovala několik kontaktů na egyptianky, na další dívky, takže Lamie, děkuju moc. A naším prvním hostem je Hadír z Alexandrie, která studuje češtinu ve druhém ročníku, vlastně už téměř ve třetím ročníku fakulty Al-Ansun na univerzitě Ain Shams, jako všichni ostatní dívky, které tady máme dnes i příště v Káhiře. Hadír, ahoj. Ahoj. Hadíre, já děkuju, že jsi k nám přišla do rádia, do svobodného vysílače. Doufám, že nemáš trému, nemáš obavy, nemáš strach. Si tomu to trochu. Trochu, jo, to bude dobrý, neboj se. Hadíre, kolik je let? Mám 20 let. 20 let, jasně. A kdyby bydlíš v Egyptě, bychom řekli v Alexandrii, ale Alexandrie je velká.
Kde přesně bydlíš v Alexandrii? Bydlím v Agami. Je to asi 220 kilometrů. Od Káhiry? Ano. Žije celá tvoje rodina v Alexandrii, nebo se někdo z tvojí rodiny odstěhoval třeba za prací? Celá moje rodina žijí v Alexandrii. A je vůbec v Egyptě obvyklé, že se lidé stěhují daleko za prací, nebo se snaží zůstávat blízko své rodiny? Většina lidí dává přednost bydlení v blízkosti své rodiny. A ty bydlíš na okraji města, nebo v centru města, nebo za městem, nebo kde vy bydlíte? Centru. Jasně. A jak je velká vaše rodina? Kolik má členů? Zakládá se 5 členů. A jak dlouho ty jsi se vlastně rozhodla studovat na univerzitě v Ain Shams? Jak dlouho ti trvá dojíždět na univerzitu? Trvalo to asi 3 hodiny. 3 hodiny? Ano. A jak se vůbec běžně cestuje, nebo jak cestuješ ty do Káhiry? Autobusem nebo vlakem? Ano, někdy. Autobusem. Autobusem. Já už jsem se tak, že chodíš pěšky. To by bylo asi daleko. Ale zase by to bylo zadarmo, protože by se musel platit za autobus. Kolik stojí třeba jedna cesta autobusem z Alexandrie do Káhiry? Je to drahé? Asi 3 nebo 4 hodiny. Není to tak drahý. A je lepší cestovat autobusem anebo vlakem v rámci finanční stránky? Co je dražší? Nebo co je levnější? Autobusy. Autobus je levnější, jasně, jasně. No tady to je taky tak, no vlastně v České republice. Jsou dálkové autobusy, kterými jezdíš, klimatizované, mají klimatizaci, nebo ne? Ty jsou asi dražší, že, s tou klimatizací? Ano, je. Ty vlastně v Káhiře bydlíš na koleji, anebo každý den jezdíš domů? Bydlím na koleji. A to je nějaká univerzitní kolej blízko kampusu, anebo musíš hodně daleko přes Káhiru na koleji? Blízko. Blízko, tak to je fajn. Po kolika lidech bydlíte na pokoji? Kolik vás bydlí na jednom pokoji, holek? Většina dívek žijí na koleji a několik na jménech bytu. Někdo na privát. Uhum. A na koleji kolik holek bydlí v jednom pokoji? 8. 8? V jednom pokoji? To je dost. Ale většina studentů bydlí teda na koleji. Málo lidí, málo studentů bydlí na privátě, na bytě. To je asi drahé, že? To je asi dražší než kolej. Ano. Jak dlouho vlastně ty studuješ češtinu, Adíra? 2 roky. 2 roky. A proč jsi vybrala zrovna češtinu? Protože čeština je velmi komplikovaná, složitá. Co tě přimělo k tomu, že jsi si vybrala zrovna češtinu? Protože hodně kamarádů mi dobročilo tu, abych studovala češtinu. Takže máš hodně, myslíš, kamarádů Egypťanů? Ano. Aha, já myslím, že máš kámoše jako mezi Čechy, víš, to ne. Nemám. Jasně. A měla jsi na začátku obavy, že je čeština příliš těžká, na rozdíl třeba od angličtiny, která je poměrně jednodušší? Zpočátku jsem si velmi bála, ale potom se strach skončil. A předtím, než jsi se přihlásila na češtinu, na studium češtiny, tak věděla jsi vůbec něco o České republice, nebo to bylo pro tebe jako novinka, že vůbec něco jako Česká republika existuje? Ano, bylši tím jsem měla o České republice malou informaci. A co jsi třeba věděla na začátku o České republice? Příklad umístění a bublaci. Když jste třeba chodili na základní školu, vy jste určitě měli zeměpis. Učili jste se třeba něco o Evropě, nebo jste brali pouze Egypt? Nebo Afriku teda? Geografii Egypta. A vy jste se vůbec neučili o Evropě třeba? Ne, studovala věci o Evropě. Je Česká republika v Egyptě něčím známa? Ano, existuje lidi, kteří znají Českou republiku, ale nemnoho. Málo jich je, jasně. A znáš třeba nějaké Čechy v Egyptě, nebo holky původem z Čech, které se do Egypta přistěhovaly? Ne, neznám. Neznáš. A co se ti na češtině nejvíc líbí? Velmi si mi líbí česká literatura. Co tě naopak na češtině nejvíc trápí? Co je pro tebe těžké, velmi těžké na češtině? Největší potíže pro mě jsou gramatika. Jasně, gramatika. Říká se, že
První ročník je nejtěžší a do druhého ročníku postoupí pouze jenom ti studenti, kteří jsou opravdu skutečně ti dobří, kteří zvládnou ten první ročník. Kolik studentů češtiny je ve tvém ročníku, ve třetím ročníku? Vlastně ty jsi studovala třetí nebo druhý ročník? Třetí, že? Asi 600 studentů. Jasně. A co se třeba učíte o České republice? Máte asi historii. Co si třeba pamatuješ z historie? Stačí, já nevím, jednu, dvě věci. No, stát České republiky byl založen ve lednu 1923. Václav Havel byl jejím prvním prezidentem. Paráda. A bavili jste se třeba také o počasí ve střední Evropě, to je takové vděčné téma počasí, že v České republice máme 4 roční období, jaro, léto, podzim, zima. Vlastně vy v Egyptě máte pouze léto, což je tak zhruba od května do října, potom mírnější zimu, což je od listopadu do dubna. V České republice máme 4 roční období. Bavili jste se třeba o počasí v České republice? České republiky má teplá léta, chladné zimy a zesněžené počasí. Podzimní počasí je teplé a suché. A ty jsi zmínila zasněžené počasí. Viděla jsi někdy sníh? Ne. Ne, neviděla. Ne. Jasně. Jak často třeba u vás v Alexandrii prší? Protože se říká, že poušť se zvětšuje, Sahara, rozšiřuje se a stále více oblastí má problémy s vodou. Je třeba u vás v Alexandrii někdy nedostatek vody? Ne. Tak to je fajn. Myslíš třeba, že na jazykové fakultě Univerzity Ain Shams převažují muži anebo spíš dívky? Většina studentů jazykových fakult jsou dívky. Dívky. A čím myslíš, že to je, že o jazyky mají zájem větší zájem dívky než muži, že nám jdou lépe jazyky? Ano, ženy se starají o jazyky hodně. Jaké vůbec ženy nacházejí uplatnění na pracovním trhu v Egyptě? Ty studuješ češtinu, chtěla by si pracovat třeba v turistickém průmyslu? Ano, chci pracovat v cestovním ruchu. Cestovním ruchu. Bavili jsme se tu o cestovním ruchu, nebo bavíme se tu o cestovním ruchu. Myslíš, že by se ti čeština mohla hodit třeba i jako delegátce v nějaké cestovní agentuře? Ano, myslím, že brzy. V České republice se má všeobecně za to, že ženy v Egyptě jsou utlačované, spíše zůstávají doma, starají se o rodinu, že jenom málo žen chodí do práce. Jak je to ve skutečnosti? To se nepovažuje za druh pronásledování. Mnoho žen se rozhodlo zůstat doma a starat se o děti, dokud se stanou dobrými jednotlivci později. A kolik dívek znáš třeba přímo z Alexandrie, které nemusí jenom sedět doma, ale jsou nezávislé a chodí do práce třeba? Znám mnoho dívek, které chodí do práce. A jen málo kdo vím, že sedí doma bez práce. A kde holky většinou pracují? V obchodech nebo kde dívky v Egyptě většinou pracují? V Egyptě neexistují žádné práce bez žen. Ženy pracují ve všech pracovních pozicích. Aha. A vedle cestovních kanceláří začíná mnoho egyptských firm navazovat obchodní kontakty s firmami v České republice. Co třeba odvětví biznisu? Láká tě tohle prostředí? Vývoz a dovoz, například křesťálové tuverny. A chtěla bys si třeba pracovat jako překladatelka v biznisu, tlumočnice, anebo spíše cestovní ruch? Vývoz a dovoz. Jasně. A uvažuješ třeba o práci odborné asistentky přímo třeba na Univerzitě Ain Shams, kde by si potom vyučovala češtinu, nebo univerzitní prostředí není tvým životním cílem? Raději pracuju v cestovním ruchu. To je taková větší práce s lidmi, řekněme. Tak fajn, Hadíre, moc děkuju, že jsi k nám přišla do rádia na Svobodného vysílače za tvoje vyprávění a držíme ti hodně palce v dalším studiu. Děkuji. Tak to byla Hadír, která žije v Alexandrii. Mimochodem ještě Hadír, já jsem někde slyšel, že slang pro Alexandrii je Alex. Že když řekneš, že já žiju v Alex, je to tak? Místo Alexandria. Ano.
Tak zdravíme, zdravíme Hadír do Alex, neboli Alexandrie, a měj se krásně a děkuji ještě jednou. Není za co. Tak jo, super, Hadír, paráda, perfektní. Naším dalším hostem je Hayam z Gízy, která studuje češtinu ve třetím ročníku, vlastně už téměř ve čtvrtém ročníku fakulty Al-Ansun na univerzitě Ain Shams v Káhiře. Hayam, já ti moc děkuju, že jsi k nám přišla do rády a doufám, že nemáš trému, nemáš trému. Nemám. Nemáš, super. Hayam, kolik je let, nám prozraď? 20 let. 20 let. Ono se to každý rok mění, že minulý rok to bylo 19, příští rok to bude 21, ale teď je ti 20 let. Kde bydlíš v Egyptě? Bydlím v Gíze. V Gíze, fajn. Jak daleko je Gíza od Káhiry? Káhire, Gíza je sousedí. Nazývají se větší Káhira, uh-huh. Gíza a Káhira. Žije celá tvoje rodina v Gíze, nebo se někdo z tvé rodiny odstěhoval třeba za prací někam? Jen moje sestra a její manžel bydlíme v Saudské Arábie za prací. To je docela dálka. Je vůbec v Egyptě obvyklé, že se lidé stěhují daleko za prací, nebo se snaží zůstat blízko své rodiny? Lidé stěhují daleko za prací. Jak je velká vaše rodina? Kolik má členů? Moje rodina se skládá ze 7 jedinců a jsem mezi nimi nejmladší. Kolik bratrů a kolik sester máš? Dva bratrů a tři sestry. A ty seš nejstarší z nich? Nejstarší jmenuje se Hani a Anura. Hani a Anura jsou starší než ty. Já. Yeah. Jak dlouho ti trvá dojíždění na univerzitu z Gízy? Hodinu a půl. Hodinu a půl, uhum. Jak se vlastně vůbec běžně cestuje, autobusem nebo vlakem? Cestuju vlakem, autem a někdy autobusem. Kolik stojí jedna cesta autobusem z Gízy do Káhiry? Je to drahé? Není drahý, téměř 10 liber. Jsou dálkové autobusy v Egyptě klimatizované? Mají klimatizaci? Ano, existuje dopravní prostředek z nový egyptské autobusy, které jsou klimatizované. A když přihlédneme k tvému studiu v Káhiře, tak bydlíš na koleji v Káhiře, protože ono jezdit každý den ráno do Káhiry a odpoledne zpátky domů do Gízy hodinu a půl každý den, to znamená 3 hodiny, by byl asi horor. Tak bydlíš v Káhiře, máš tam byt? Nežiju v Káhiře, nerada žiju sám, takže raději zůstanu se svou rodinou a odpoledne se z univerzity nevracíme, protože přednášku končíme v 60 nebo 70 hodin. V 6 nebo v 7 hodin, jo? Jo. V 7 večer je pozdě na to jet domů, že? Jo. A jak to dělají studenti v Káhiře? Bydlí všichni na koleji, všichni pohromadě v jedné budově, v univerzitním nějaké budově, anebo si třeba nějaká parta 3-4 holek najde přes inzerát nový byt, volný byt, který si pronajme a bydlí 4 holky třeba v jednom bytě, v podnájmu. Jak to je? Mnoho studentů nemá dost peněz, tak jsou rádi, že mohou být ubytováni v rámci univerzity na koleji. Jasně, rozumím. My jsme už zmínili, že bydlíš v Gize. Giza je známá jako historické místo kvůli mnoha pyramidám. Pracuje tam spousta egyptologů, archeologů a také českých egyptologů, archeologů. A Egypt sám má velice bohatou historii. Přemýšlela jsi třeba také, že by si studovala egyptskou historii, fascinující dynastie, faraonů, jejich život. Láká tě to třeba? Ano, určitě. To přitahuje mou pozornost, protože historie Egypta je stará a já jsem ji studovala již v předchozích letech. Tak to je fajn.
Třeba by si mohla pracovat jako turistická průvodkyně po pyramidách v Gíze. Napadlo tě to, chtěla bys to zkusit třeba? Ano, rozhodně to chci. Jako třeba v angličtině a i v češtině. V češtině. A tak těch Čechů tam zase moc není, tak i tu angličtinu bys to mohla přidat. Potkala jsi v Gíze třeba nějaké, teď mi napadlo faraony, třeba Tutanchamona, ti už jsou dávno mrtví, ale teď vážně, potkala jsi nějaké české egyptology v Gíze? Měla jsi takovou příležitost? Bohužel ne. Nepotkala. Zajímalo by mě, jak vlastně dlouho studuješ češtinu? Před 2 lety. Takže 2 roky studuješ češtinu. Totiž různých jazyků je obrovská spousta. Proč jsi se rozhodla studovat zrovna tak komplikovaný jazyk, jako je čeština? Jen chtěla jsem studovat vzácný jazyk. A angličtina je moc obyčejná asi. Čeština je taková, že nikdo moc nemluví česky, že jo? Přece jenom. Jo. Hmm. Neměla jsi na začátku třeba obavy, že je čeština příliš těžká, na rozdíl právě třeba od angličtiny, která je jednodušší? Bohužel jsem nevěděla, jak bude čeština těžká. Jsi nevěděla, do čeho jdeš, do čeho se řítíš, do jakého průšvihu. Předtím, než jsi se ale přihlásila ke studiu češtiny, věděla jsi vůbec něco o České republice? Nebo jaká byla tvá motivace pro studium češtiny? Ne, nic jsem o ní nevěděla. Zajímalo by mě, když jsi chodila na základní školu třeba, určitě jste měli zeměpis, geography. Co jste se třeba učili o Evropě na základní škole? Na základní škole studujeme pouze zeměpis Egypta. Takže Evropu jste nebrali? Ne. Je Česká republika v Egyptě něčím známa, když jsi se třeba ptala někoho ze starší generace, třeba tvých rodičů? Vědí oni něco, nebo věděli oni něco o České republice, nebo třeba o bývalém Československu přece jenom? Většina nezná něco o České republice nebo Československu. Znáš třeba nějaké Čechy v Egyptě nebo holky původem třeba z Čech, které se do Egypta přistěhovaly? Já nevím, jestli se nejdou Česky, které se do Egypta přistěhovaly. Ale ty žádné neznáš? Ne, neznám. Co se ti na češtině nejvíc líbí? Taková záludná otázka. To, co říkáme, je to, co píšme. Jednoduše řekněte slovo správně, abyste ji mohli napsat. Takže se píše tak, jak se vyslovuje. Jo. Jasně, jasně. A co tě naopak na češtině nejvíc trápí? Co je pro tebe takovým největším oříškem, největší komplikací? Je gramatika, pádí. Tak to i pro nás. Pro Čechy je hrozná gramatika. Tak to z toho si nemusíš nic dělat. Teda, jo? Ale říká se, že první ročník je takové síto nebo filtr a do druhého ročníku postoupí pouze ti studenti, kteří jsou skutečně dobří. Kolik studentů češtiny je ve třetím ročníku? 40 studentů. 40 studentů? Tady, to je dost, no, 40 studentů. A co se třeba učíte o České republice? Máte asi hodně historie, že? Nebo historii. Co si třeba pamatuješ z historie? Stačí, já nevím, 1-2 věci. Husitské revoluce, Jan Hus. Jan Hus, jasně. Bavili jste se třeba také o počasí ve střední Evropě, že v České republice máme 4 roční období, jaro, léto, podzim, zima. Bavili jste se o tom? Povídali jsme si o tom. Jaké počasí ti nejvíce vyhovuje? Máš ráda horké léto nebo chladnější teploty? Horké léto je lepší. Je lepší. Přece jenom 37 stupňů, nebo kolik je v Egyptě, je dost. Jo. A nebylo by lepší třeba 28 nebo 25? Jo. Už jsi někdy zažila sníh, nebo ještě nikdy jsi neviděla sníh? Nikdy jsem neviděla sníh.
ale občas si zajdu rostly na stadion, kde je ledová plocha a jsou tam skvělé podmínky pro bruslení. Jo, takže chodíte bruslit do stadionu, to jsi nevěděl, že něco takového je v Egyptě. Takže lyžování nebo koulování nebo stavění sněhuláků, to ale ti nic neříká. Chtěla bych udělat toto zkušenost, kde strávit celý den stavbou sněholáka, by určitě bylo skvělé. No, to je skvělý, to je pravda. A jak často třeba u vás v Gíze prší? Protože se říká, že poušť se zvětšuje, rozšiřuje a stále více oblastí má problémy s vodou. Je třeba u vás někdy nedostatek vody? Žádný nedostatek vody. Nedostatek byl v závodech na čištění vody Nilu, aby byl pitný. Jasně, rozumím. Myslíš, že na jazykové fakultě Univerzity Ain Shams převažují spíš muži anebo dívky? Koho je tam víc vlastně u vás? Dívky jsou mnohem početnější než muži. A čím myslíš, že to je, že o jazyky mají větší zájem dívky než muže, že nám jdou lépe jazyky? Myslím, že dívky rádi studují jazyky více než muži, ale je to dovednost, kterou mohou oba zvládnout. Jaké vůbec ženy nacházejí uplatnění na pracovním trhu v Egyptě? Ty studuješ češtinu, chtěla by si pracovat v turistickém průmyslu, třeba v turistickém ruchu? Ve srovnání s jinými jazyky existuje jen málo pracovních míst pro české mluvící. V České republice se má všeobecně za to, že ženy v Egyptě jsou utlačované, spíše zůstávají doma, starají se o rodinu, o děti a že jenom málo žen může chodit do práce. Jak je to ve skutečnosti? Není pravda. Nikdo jí nocí zůstat doma. Kolik dívek ty osobně znáš třeba přímo z Gizy, které nemusí jenom sedět doma, ale jsou nezávislé a chodí do práce? Mnoho dívek pracuje, ale v tomto bodě není rozdíl mezi dívkami a muži. Myslím, že pokud není důvod, jako je studium nebo práce, nikdo neopustí svou rodinu a žije sám. Není to egyptská kultura. A kde holky většinou pracují? V obchodech? Nebo kde dívky v Egyptě většinou pracují? Dívky pracují v mnoha plástech, jako je turistika, podniky, školy, univerzity, egyptská policie, umění, divadlo, medicína, různé inženýrské pole a tak dále. Vedle cestovních kanceláří začíná mnoho egyptských firm navazovat obchodní kontakty s firmami v České republice. Co třeba biznis? Ty jsi tu zmínila ty všechny různé profese, kde mohou ženy pracovat a kde také pracují. Co třeba biznis? Láká tě tohle prostředí, že by si třeba pracovala jako tlumočnice, překladatelka v biznisu? Raději práci jako průvodkyně nebo litovka. A uvažuješ třeba o práci odborné asistentky přímo na univerzitě Ain Shams, kde by si potom vyučovala češtinu, anebo univerzitní prostředí není jakoby tvým životním cílem? Neuvažuju o práci asistentky přímo na univerzitě Ain Shams, nemám ráda. Tak fajn, Hayam, moc ti děkujeme, že jsi k nám přišla do rádia. Děkujeme, že jsi nám taky vysvětlila několik věcí ohledně egyptské kultury, egyptských žen vlastně, jaké nacházejí uplatnění v práci a všechno kolem toho. Děkuju. Moc díky. Svobodný vysílač CS. Svobodný vysílač CS. Rádio České Alter. Rádio České Alter. Alter. Další slečnu, kterou u nás na svobodném vysílači přivítáme, je Norhan, která studuje češtinu ve třetím ročníku na fakultě Al-Ansun Univerzity Ain Shams v egyptské metropoli Káhira. Norhan, ahoj a vítej u nás v rádiu na svobodném vysílači. Ahoj. Já ti také moc děkuju, že jsi přijala naše pozvání účastnice našeho programu a určitě se neboj, nebudu ti klást nějaké složité otázky, v pohodě. Ty pocházíš z města
Zagazik. Já jsem nikdy o tomto městě neslyšel, přiznám se, a troufám si říct, že mnozí z posluchačů také ne. Zkus nám popsat, kde se nachází toto město, kde leží Zagazik. Zagazik leží v provincii Šarkaja. Je to jeden z nejvíce přeplněných provincií v Egyptě. A jak daleko je to od Káhiry? Je 86 km od Káhiry. Je to asi hodina a 40 minut. Ano, na sever. Myslíš, že lidé znají Zagazik? Nemyslím cizinci ani tak, ale hlavně Egypťané. Je známý Zagazik v Egyptě? Ano, samozřejmě. Pojďme se od města Zagazik přesunout ke tvým začátkům. Kolik ti je let a v kolikátém ročníku studia češtiny jsi, Norhan? Je mi 20 let a studiju češtinu z 2 let. Čeština je velmi náročná a komplikovaná. Dokonce jsem kdysi slyšel, že je čeština prý jedním z nejtěžších jazyků na světě. Proč jsi se rozhodla studovat zrovna takový komplikovaný jazyk? Jakým je zrovna čeština? Viděla jsem, že čeština je těžká, když jsem si to vybrala. Předtím, než jsi se přihlásila ke studiu češtiny, co jsi věděla o České republice? Pravda, ne. A jak vypadá studium češtiny na univerzitě Ain Shams? Myslím přednášky a semináře. Kolik máte předmětů během jednoho týdne a jaké předměty to jsou? Přednášky často začínají v 9 hodin a končí ve 6 nebo v 6. Mám 7 předmětů během jednoho týdne. Například literatura, gramatika, sej, čtení a texty. Co tě na češtině nejvíc trápí? Třeba dokonavá a nedokonavá slovesa? A nejvíc trápí mě odvozování. Odvozování, jasně. Nedělá ti třeba problém určit vzor? Myslím střední, mužský, ženský, muž viděl, žena viděla. To je taky asi komplikované, že? A ne, pro mě určený vzoru je lehké. No, vidíš to. A co je pro tebe třeba největším oříškem s výslovností? Jaké hlásky jdou v češtině asi nejhůř vyslovit pro tebe? Myslím, není. No? Neexistuje žádná obtížná písmena ve výslovnosti. A jsou profesoři na univerzitě Ain Shams velmi přísní, nebo vám tolerují nějaké drobné chybičky přece jenom? Čas od času se vyskytnou. Profesoři jsou tolerantní a dávají nám hodně pomoci. Myslíš, že na jazykové fakultě univerzity Ain Shams studují více ženy anebo muži? Myslím, že ženy. A ptám se všech holek od vás, čím myslíš, že to je, že o jazyky mají větší zájem dívky? Ano, dívky mají větší zájem o jazyky než muži, ale muži jdou lépe jazyky. Když jsi začala studovat češtinu v prvním ročníku, přišla jsi do Káhiry, která pro tebe byla nová. Bylo pro tebe těžké si najít nové přátele, se kterými se setkáváš? Samozřejmě to bylo těžké, ale na konci jsem se spřátelila. Jak funguje pro ženu v Egyptě takový ten běžný společenský život? Tím myslím, co je v Egyptě obvyklé. Spíš kavárny, jít do kavárny nebo jít do čajovny, ale tam se člověk přece jenom moc nenají, že? Tak co je obvyklé, spíš čajovny nebo kavárny? Čajovny. Čajovny, jasně. A jaký ti chutná čaj v čajovně? Co si dáváš? Mám nerady černý čaj. Černý čaj, jasně. A jaké jídlo preferuješ? Nějakou rychlovku, nějaké rychlé jídlo, které si studenti nejčastěji vaří? Jaké je takové obvyklé studentské jídlo? Studenti, kteří bydli na koleji, nevaří, protože tam jsou kuchaři. A my si přednáškami jíme sandviče nebo sušenky. A já jsem slyšel, že takové tradiční egyptské jídlo, egyptský pokrm je košary. To jíš? Ano. Jak se kombinuje dohromady takový ten běžný noční život, když si jdeš po studiu někam sednout s tvými přáteli, kamarády, je zcela běžné a přípustné, že by žena mohla jít jen tak sama večer
do kavárny, do čajovny a být tam pozdě do noci. Je to běžné? Většina dívek, pro ně to není přípustné a malé procentu je pro něj normální. V Evropě a také v České republice si mnoho lidí myslí, že většina žen v Egyptě a ve většině arabského světa zůstává doma, nebo díky islámu musí zůstat doma, starat se o rodinu, o manžela, o děti. A jenom málo žen může, nebo je jim dovoleno, chodit do práce. Myslíš, že to záleží spíš na povaze, na charakteru té ženy, anebo na náboženství jako islámu? To záleží na povaze charakteru ženy a ne na náboženství. Existují také ženy z jiných náboženství, které nepracují. A také existují spousta muslimských žen, které dosáhly mnoha úspěchů v různých oprech, jako Samira Musa byla první jaderná vědkyně v Egyptě. Jasně. A mimochodem jednou z kontroverzních věcí ohledně islámu je zahalování žen, hijab nebo nikab. Některé ženy se rády zahalují celé, velký černý úbor od hlavy až k patě, ale jiné nosí jenom šátek přes vlasy. Jak to děláš ty? A já nosím šatem přes vlasy. Tak to byla Norhan ze Zagaziku, z městečka asi zhruba několik desítek kilometrů severně od Káhiry, od hlavní egyptské metropole. Bohužel spojení Skypeu bylo natolik špatné, že jsme nemohli v tomto rozhovoru pokračovat, takže my se vám omlouváme a nebylo možné spojení navázat do takové míry, abychom mohli pokračovat nerušeně dále, protože se to velmi přerušovalo, často se to přerušovalo. Ono třeba něco jiného je třeba, když jste na Facebooku nebo v rámci chatování a v rámci audia, videa a tak dále. Prostě to spojení bylo velmi nespolehlivé a často se přerušovalo, takže museli jsme přerušit a museli jsme skončit. Nicméně myslím si, že 2/3 nebo 75% toho, co jsem se chtěl Norhan zeptat v takových těch běžných otázek, které jsme tady měli připravené pro všechny holky z Univerzity Anšams, tak to všechno jsme zvládli, takže já ještě jednou pomyslně přes éter, přes vlny našeho internetového rádia Svobodného vysílače děkuju moc Norhan za rozhovor s tebou a měj se krásně a držíme ti palce, hodně úspěchů při dalším studiu. Tak, milí posluchači, dáme si písničku a po ní pokračujeme dále v představování dalších slečen, dalších dívek, které v Egyptě studují češtinu na fakultě Al-Ansun na Univerzitě Ain Shams egyptské Káhiře. Hezký večer. Tak další slečnu u nás na Svobodném vysílači, kterou přivítáme tady u nás, je Mena, která studovala 4 roky češtinu na fakultě Al-Ansun a 5 měsíců dokonce u nás v Praze na Karlově univerzitě v České republice a nyní pracuje na letišti v dovolenkové destinaci zvané Marsa Alam. Mena, ahoj, vítej. Ahoj, dobrý den. Já ti také moc děkuju, že jsi přijala naše pozvání účastnit se našeho programu u nás na Svobodném vysílači, ale na začátku bych se tě chtěl zeptat, kde v Egyptě leží lokalita Marsa Alam, kde pracuješ, kde to je, kde se to nachází? Jo, Marsa Alamu je nachází na Rudém moře, a to je vedle Hurghadia, asi daleko od Káhiry 10 hodin nebo 12 hodin, autobusem. Jasně. Myslíš, že lidé znají hodně Marsa Alam tam, kde pracuješ, protože většinou známe takové ty časté destinace v Egyptě na dovolenou jako Sharm Ash nebo Hurghada právě, kterou jsi zmínila, nebo pyramidy v Gíze, také Alexandrii. Není Marsa Alam takové méně známé? No jo, ale myslím, že Marsa Alamu je známa pro Češi, protože tady hodně Češi prvně jdu na letiště. A taky existuje pršemu let od Prahy do Marsa Alamu a neexistuje pršemu let od Prahy do Káhiry. A to je důkaz, že Marsa Alamu je dobrý let pro Češi tady. A hodně pršejí do tady. Aha, a víš, jak dlouho trvá ten přímý let z Prahy do Marsa Alamu? Jestli 5 hodin nebo déle, to nevíš? Jo, myslím, jo, asi 5 hodin. Kde přesně pracuješ, Mena? V Marsa Alamu. Já už jsem posluchačům prozradil, že pracuješ na letišti, ale na jaké pozici, co přesně na tom letišti děláš za práci? Pracuju tam na VIP salonku. To znamená co? VIP salonek, to je pro takové ty bohaté cestující, kteří cestují takzvanou business class v letadle. Jo. Takže já bych se tam nedostal, já jezdím ekonomickou třídou tedy. Přichází hodně lidí do VIP salonku, protože většina lidí právě cestuje ekonomicky
ekonomickou třídou a business class je přece jenom pro ty bohatší cestující. Kolik lidí většinou bývá v tom VIP salonku? Myslím na jednu letadlu asi je 4 lidi, 5 lidi, takové jenom. Jasně, jak jsi našla tuhle práci? Doporučil tě někdo, nebo si tu práci na letišti našla sama? Jo, na práci doporučuje moje kamarádka, taky pracuje tady se mnou. Jo takhle, tak to je skvělý. A ta kamarádka neumí česky, že, jako ty? Ne, umí česky. To je taky studovala na Karlově univerzitě v Praze, jako já, a taky je studovala na Ilalsum fakultě. Jo takhle, takže vy jste byli spolu, jo? Obě dvě současně najednou na Karlově univerzitě, nebo každá zvlášť? Ne, každá zvlášť, protože je starší 2 roky o mě. Jasně. Jak často se vídáš s rodinou? Jak často jezdíš do Gízy? Jo. Pracuji tady v Marsa Alamu 3 týdny a pak týden jako dovolená. Jasně. A myslím, jak často ty jezdíš do Gízy, protože tvoje rodina je v Gíze a jo. Ty pracuješ v Marsa Alamu, tak jezdíš často do Gízy třeba za rodinou? Každý měsíc mám jednu týden jako dovolenou. Jo, takhle, jasně. Mimochodem, když pracuješ na tom letišti, máš ráda svět kolem létání, nebo to bereš jenom jako přechodnou dočasnou práci? Na začátku to mi moc líbí, ale pak to se stalo jako obyčejná věc každý den. Jasně, taková rutina. Jako. Jo, jasně, obyčejná věc, rutina, jasně. Mimochodem, kolikrát jsi letěla letadlem třeba? 5 letadel. A kam všude jsi letěla letadlem, kromě Prahy teda ještě? Kam jsi ještě dál letěla? Jo, do Istanbulu a do Prahy, jenom. Jasně, ale, jasně. A jezdila jsem do Vídni, ale do autobusem. Jasně. Není letadlem, jo. Ale do Prahy ani do Istanbulu to si neletěla business class, to si letěla jako my všichni obyčejní smrtelníci tou ekonomickou třídou, že? Jo. K tomu se samozřejmě dostaneme. Přicházejí do toho VIP salonku třeba i samotní piloti letadel, bo to ne? Jo, to může, jestli někdo má nějaký jako priority card, Diners Club, nebo Dragons, nebo Longiki, to může... Jo, takže taky tam přicházejí. Totiž o pilotech se říká, že jsou trochu arrogantní, že jen tak s nikým se nepustí do řeči. V češtině se používá taková fráze, že mají frňák nahoru, nebo že mají nos nahoru. Komunikují s vámi, hovoří s vámi piloti, nebo si vás vůbec nevšímají v tom salonku? Ne, někdo nic nedělá takové tady se mnou. Jasně, tak pojďme se od Marsa Alamu přesunout ke tvým začátkům, samozřejmě do letiště nebo k letišti a vůbec k tomu, jak ženy mohou dnes pracovat v Egyptě, jaké mají příležitosti a uplatnění na pracovním trhu v Egyptě, se také dostaneme a pro mnohé i pro mě to jsou informace, které bychom u nás skutečně nečekali, mnohdy překvapivé informace, ale když se vrátíme k tvým začátkům, tobě je dnes 22 let, odkud pocházíš v Egyptě, kde jsi se narodila? Narodila jsem v roce 1997. Jasně, ale kde? Kde jsem se ptal? Ne kdy, ale kde? Je, v Gíze. Aha, v Gíze, jasně, to jsme vlastně zmínili, že tam máš vlastně rodinu v Gíze. My jsme si prozradili, že češtinu si studovala 4 roky, ale různých jazyků je obrovská spousta jazyků. Proč jsi se rozhodla studovat právě češtinu? Jo, vybrala jsem češtinu, protože tady v Egyptě hodně lidí mluví anglicky, jako německy a takové obecné jazyky, takže chtěla bych být vyučena. Zvláště neexistuje český obor na Blízkém východě a to je jenom v Egyptě na univerzitě Ain Shams. Takže práce bude dostupná jen pro nás. Jasně. A ty jsi vlastně studovala univerzitu Al-Alsun a to je jiná univerzita než Ain Shams? Ne, ne.
neexistuje jenom na fakultě Al-Ansun na univerzitě Ain Shams. Jo, takhle, to je fakulta Al-Ansun, která spadá pod univerzitu Ain Shams, jasně, už tomu rozumím, fajn. Jinak předtím, než jsi se přihlásila ke studiu češtiny, co jsi věděla o České republice, nebo je Česko v Egyptě něčím známé, když jsi se třeba ptala někoho ze starší generace, třeba tvých rodičů a tak dále, vědí oni něco o České republice nebo o bývalém Československu? Jo, opravdu na začátku jsem neměla hodně informací o České republice. Jenom je stát na zvětší dní Evropy, vyrobí auto Škoda a má dobré sklu a čokoládu, jenom to opravdu. Jasně, a máš ráda čokoládu třeba z České republiky? O, moc se mám ráda. Léka, studentika, všechny. Jo, studentská pečeť, jasně. Mimochodem, když se teda vrátíme k tomu tvému studiu, jak vypadá studium češtiny v rámci fakulty Al-Ansun na univerzitě Ain Shams? Myslím, přednášky a semináře, jak probíhaly? Převažovala spíše nudná gramatika, i když ta je taky samozřejmě potřeba, anebo spíš praktické konverzace? Jak probíhá vlastně výuka češtiny? To je podle předmětu, který máme. Jestli máme konverzaci, děláme jako poprvé mezi doktorkou a studenty konverzaci o nějaké tématy, a to podle ročníku. Jako na prvním ročníku tady je volný čas, co dělá ve volném času a takové koníčky a to na konverzaci. Ale na texty. Připravovala jsem před tím texty jako domácí úkol a potom čteme na přednášku tyto texty. Diskutujeme s doktorkou, jak je těžké slovo v gramatiku přednášku. Doktorka se učí nám nové lekce a potom můžeme dělat cvičení. Jasně, takže gramatika, taková nudná gramatika, tak to je spíš jako v prvním ročníku a třeba v druhém, třetím ročníku, tak tam už píšete třeba i eseje a různá témata, konverzace a tak dále a tak dále. Jo. Mimochodem, jak vypadají třeba učebnice, různé, já nevím, metodické příručky, mluvnice, cvičebnice, stylistika, didaktika a tak dále. Prostě máte třeba hodně, měli jste hodně učebnic? Ne, bohužel v Egyptě neexistuje místo, kde můžeme koupit české učebnice, ale máme na knihovně fakultu, fakulty dostatek knih, tak můžeme vybrat několik papíru pro přednášku. Jasně, rozumím. Čím jste začínali v prvním ročníku, v češtině se slangově používá prvák, to znamená první ročník, druhák, druhý ročník, třeťák, třetí ročník. Já nevím, jestli to slyšela třeba nebo tak, že tě to třeba někdo naučil tady. Ale když jsi byla v prváku, v prvním ročníku, vzpomeneš si na tvou první hodinu, jak probíhala? Asi jste se učili jako první pozdrav asi při začátku a konci konverzace, že? Nebo jak probíhala vlastně vaše plně ten začátek v prvák, v prvním ročníku? Jo, vzpomínala jsem tato přednášku, vzpomínala celou přednášku. Na začátek čteme alfabet, jako A, P, C. Jasně, abeceda, jasně. Já. A pak máme několik základní slova, jako otec, sestra, taková základní slova, třída. Co tě na češtině nejvíc trápí? Třeba dokonavá, nedokonavá slovesa, nebo co tě na češtině nejvíc trápí, nebo trápilo? Na začátku, když jsem byla v prvním ročníku a když chtěla mluvit, protože nevím, jestli vybral povyžovat slovesa dokonavé nebo nedokonavé, jaký bad musím dát slovo, to je první bad, sedmý bad, to je na začátku. Ale když byl na druhý ročník a třetí a tak dále, neměla jsem vůbec žádný problém. Tak to jsi dobrá teda, protože i hodně Čechů, co vím, má problémy s rozlišováním dokonavých a nedokonavých sloves, takže to jsi dobrá. A nedělá ti třeba problém určit vzor, myslím, střední, ženský, mužský, muž viděl, žena viděla a tak dále a tak dále? Jo, to taky byl v prvním ročníku, ale dělala jsem hodně cvičení a to nebyl problém.
Nürnberg. Jo, tak to seš fakt dobrá. Co je pro tebe třeba největší oříšek svých slovností? Jaké hlásky v češtině jdou nejhůř vyslovovat? Jo, to ř. Ř. Tak to je klasika, všechny pro všechny cizince je nejhorší ř. Jo. Ale v pohodě, vyslovuješ to docela dobře. Vy jste třeba cvičili nějak to ř přímo? Jo, no. Ale to byl na začátku byl hrozně, tak teď nevím, jestli mluvím vše dobře nebo ne. No, ale jako když se na to soustředíš, tak to ř máš velmi dobrý teda. Jako. Jo, děkuji. Ale když odhlédneme od gramatiky, učili jste se třeba i o městech v rámci České republiky, třeba o Praze, která je plná historických památek a tak dál. Jo, protože studovala jsem český literaturu, studovala jsem všechny na civilizaci České republiky. To je skvělé. A jak jsi se vlastně dostala do Prahy, když se tedy vrátíme k tvému studijnímu pobytu tady u nás v České republice, jak jsi se dostala do Prahy? Dosahovala jsi nejlepších výsledků na škole Ein Chance a proto tě vybrali na studijní pobyt? Jo, byla jsem na první místě, v prvním ročníku, jo. Tak, gratulace opožděná. Děkuji. A v jakém roce vlastně jsi navštívila Českou republiku? V třetím ročníku. To bylo 2015-16? Kdy to bylo? Jo, byla jsem tam 2018. Aha, takže to je nedávno, to je minulý rok, jasně. Jo. No a pobyt v Praze pro tebe musel být asi obrovským kulturním šokem. Všechno bylo nové, nezvyklé, lákavé, člověk je jednoduše u vytržení. Co tě nejvíc překvapilo pozitivně na Praze nebo na České republice všeobecně? Nebylo velký šok, protože všichni znám první cestování. Takže ty to znáš cestování, ale vidět to na vlastní oči, tak to bylo v pohodě. Jo. A co tě překvapilo negativně? Já jsem se tě ptal, co tě překvapilo pozitivně. A bylo něco, co tě překvapilo negativně? Jo, negativně to bylo jenom jedna věc, protože jsem nosí šaty a když někdo mi viděl na ulici, mají takové... Myslíš hijab, jo? Jo. Jasně. No, to my tady máme takový problém trošičku, když lidé u nás bydlí, když se u nás usadí a chtějí u nás bydlet, tak vyžadujeme dodržování tradic, ale když je někdo na návštěvě, tak myslím, že na výjimky, tak s tím nikdo problém nemá, ani já s tím problém nemá, že ženy můžou nosit abáju nebo hijab, nikab a tak dále. Jo. A jak dlouho vlastně jsi byla tady v České republice? Byla jsem tam 5 měsíců. Byla jsem na univerzitě a taky šla jsem na procházku, pro vývary do Kutná hora. Jo, Kutná hora, jasně. Jo, a Vyšehrad. A tak jako obecně na každý den byla jsem na Staroměstská Václavák, na Karlový most. Teda, a to jsi chodila sama nebo organizovaný díky univerzitě, nebo to si ta místa si navštívila sama? Ne, byla jsem sama, ale se svou kamarádkami. To je úžasné. A ty jsi bydlela na koleji, jo. Samozřejmě, ale jak daleko bydlela to bylo jsem, od univerzity? Jo, bydlela jsem na koleji Větrník. Jo, Větrník, jasně, klasika. Každý zná asi, jasně. Bylo hodně lidí, kteří se s tebou chtěli seznámit? Jo, moc hodně lidí. A taky bydlela jsem na Větrníku s ruskou holkou ve stejném pokoji. A ta byla v pohodě? Jo, velmi v pohodě. A to byla moc hodná holka. Jak probíhaly hodiny tady vlastně v rámci toho studijního pobytu? To probíhaly v arabštině nebo češtině? Myslíme, ale přednášky a semináře. Mně to v češtině, ale příklad byla v arabštině. Takže to je příklad od češtiny do arabštiny. Nebylo to pro tebe moc rychlé, ta čeština? Jo, ne, to nebude rychle, protože jsem zvykla na češtinu a zvykla na milovaný dobře česky. Tak dobře rozumím. No, tak to si skvělá. A jak si třeba
byla spokojená s jídlem, protože u nás to jídlo je poměrně nekvalitní. Do jídla se dávají různé náhražky, různé stabilizátory, dochucovadla, éčka a tak dále. To jídlo přece jenom v Egyptě je asi poctivější, jako ovoce, zelenina, maso a tak dále. Jak ti chutnalo jídlo tady? Jo, moc se tam chutná, mě smažný sír. To je moc tak, mě chutná smažný sír a trdelník. Trdelník, jasně. A smažený sír s hranolkama, předpokládám. Jo, smažený sír si je tatarskou omáčka. Jasně, s tatarkou a s hranolkama. Jo, jo. Tak to je super. A takže to bylo takové studentské jídlo vyloženě. To hodně jedí studenti. A nebo špagety, jedla si špagety s nějakou omáčkou, boloňskou třeba. Jo, a taky guláš, bramborový salát. Hezky. Jo, ale smažný sír to pro mě první. Jasně, jasně. Vyborně jedlo. A zkoušela jsi ho třeba uvařit v Egyptě teď? Nebo tam to nejde? Jo, zkoušela jsem, ale to nebylo jako v Praze, nevím proč. Asi jiná mouka třeba, jo, v Egyptě, nevím. Jo, slím, jo. A v rámci České republiky, co třeba, jak jsi zmínila kodex oblékání, ty když jsi vyšla ven, nosila jsi šátek, jaký je rozdíl mezi nikábem, abájou a hijabem? To je nějaký rozdíl? Jo, šáty to je stejný jako hijab, to je jenom pro vlasy. Uh-huh. Jo, a exjebika to je vlasy, obličej. Ty jsi nosila co tady? Šáty, jenom šáty pro vlasy. Jasně. A taky tedy v Egyptě, jenom šáty. Jasně. Tak v rámci tvého studijního pobytu ještě v České republice převládalo u tebe spíš euforie z nových věmů, nového života, nebo spíš pocity, řekněme, smutku, úzkosti, osamocení, nebo dokonce obavy, jestli to všechno vůbec zvládneš. Jaké pocity u tebe převládaly, když jsi přijela sem k nám do České republiky? Nemám tam jako určitý cit, protože každý den vidím něco nového, tak každý den mám jiný cit. A co třeba si vyjít s přáteli do hospůdky nebo do restaurace? Zvykla jsi si na to takový ten volný, svobodný způsob života? Jo, to je jako nám, to neexistuje velký rozdíl na svoboda, ale jenom na Českou republiky, tak holka si kluky musí jít, liba si na ulici, ale teď je, to nejde v Egyptě, to je jenom rozdíl. Jasně, to je jenom v České republice. Ale taky tady v Egyptě můžu jít, protože byla jsem na kavárně a takové, a to není problém. Tak to není problém, to je stejné. Jo, jo. Jací se ti zdáli být Češi? Jsme odtažití, rezervovaní, zahledění sami do sebe, anebo jsme se snažili s tebou seznámit, komunikovat? Jak se ti jevili být vlastně Češi? Jak se ti zdáli, když bys měla hodnotit? Češi opravdu je moc hodný, protože když byla jsem na ulici a chtěla bych nějaký pomoc, jenom zeptal jsem někdo na ulici, a pořád někdo mi neřekl, ne, nemůžu pomoct. Zajímalo nás třeba, odkud jsi? Myslím ne, ale někdo mi řekl, že je odkud jsi a řekl, že je z Egypta a to bylo na fakultě. Někdo mi řekl, odkud a já jsem řekla, že jsem z Egypta a byla jsem překvapená, protože mi řekli, že jak jsi z Egypta a můžete dostat vzdělání a můžete cestovat sama. A to byla hrozná pro mě, jak mají takové nesprávné informace, opravdu. No, k tomu se dostaneme, to mě taky velmi zajímá tohle, ale k tomu se dostaneme, ale dokončíme ten tvůj pobyt ještě v České republice a potom se k tomu určitě dostaneme. Co pro tebe bylo úplně nové, nezvyklé, co by třeba bylo v Egyptě nemyslitelné? Dokázala bys něco takového najít v České republice? Jo, tam jako obecná věc, to na České republice je tramvaj. Aha. Jo, tramvaj. To je pro mě, to byla moc zajímavé, protože byl tramvaj, ale to byla na
na poslední století. Nebyla jsem ještě narozený. Jasně. A metro, to bylo v pohodě? Jo, jo, metro taky tady v Egyptě. Jasně. V Egyptě probíhá segregace mezi muži a ženami. A můžeme to vidět třeba i v rozsazení v učebnách na univerzitě, kde ženy sedí na jedné straně a muži na opačné straně učebny. Cítila jsi třeba nějaké rozpaky nebo ostych, když jsi se musela posadit do smíšené skupiny, ve které seděli kluci a holky pohromadě? No jo, taky v Egyptě existuje holky a muži dohromady v jedno učebnici. To není problém. Aha. Na univerzitě. Já jsem právě slyšel jednu reportáž v rádiu, kde právě popisovali, že ženy seděly u okna jako pohromadě a muži u dveří a rozsazení bylo právě odděleně. Tak to je zvláštní. Na Ajšamské univerzitě tam sedí smíšené skupiny, tam sedí všichni pohromadě. Ne, to je jenom, myslím, to bude náhodou, protože jestli někdo vidí, že je ženy sedí stranu a možu na druhé stranu, to je jenom protože ženy jsou jako kamarádky, jenom. Jo, takhle, aha, proto sedí. Jo. Sami, aha, jasně, rozumím. Co třeba alkohol v malé, rozumné míře? Ochutnala si třeba lahodné červené nebo bílé víno moravské, české? Ne, to je pro nás je zakazena. Jasně, ale to je zajímavé, že spousta muslimů pije alkohol. Jak bys to vysvětlila? Jo, možná někdo, ale pro mě to je zakazené. Uh-huh. Takže to jsou špatní muslimové, co pijí alkohol? Nevím. To je svoboda, ale já nechutnám to a pro mě je zakazené. Uh-huh. Imponovalo ti třeba to, že ve střední Evropě nebylo takové horko, jako je v Egyptě, nebo už jsi na to zvykla, na to horké počasí? Jo, když byla jsem v Praze, to bylo, nebylo horko jako v Egyptě, ale stěžovala jsem si, že je počasí v jedním dnu je změněný. Jako v ráno je horko a potom prší, větr a potom horko. Jo, a to byla hrozná pro mě. To je pravda, to je pravda. To máme zejména na jaře, na podzim, že člověk si ráno vezme bundu a v poledne, aby měl tričko, protože je zase horko a potom zase prší a pak zase neprší a tak dále. To je pravda. A ty jsi v jakých měsících vlastně navštívila Českou republiku, to bychom měli zmínit? V březnu, v dubnu, nebo kdy to bylo? Kdy jsi teda byla? Jo, byla jsem od dubna do června. Jasně, od dubna do června. No, tak to je takové dubnové počasí, proměnlivé počasí, to je tady hodně proměnlivé počasí, to si vybrala. Ono se nevyučuje červenec, srpen, to jsou ty nejlepší měsíce, kdybys mohla přijet do České republiky, protože to máme léto, ale to se neučí, no, tak to si člověk nevybere. Ale zajímalo by mě, co třeba supermarkety, hypermarkety plné rozmanitých druhů jídel. Bylo těžké si na to zvyknout, nebo je podobné nakupování v Egyptě, také máte všude supermarkety na každém rohu, jako my, anebo tam vás jsou spíš trhy, nebo jak to tam chodí? Jo, tak, jo, jo. Jo, máme taky jako takové supermarketu taky tady v Egyptě. Tam v Praze zvykla jsem koupit Zbilla, Kaufland, Norma. Jo, Norma, jasně. Jo, ale taky tady v Egyptě existuje taková jako tady v Egyptě Hyper, Carrefour. Aha. A to je stejné jako v Praze. A co ta jídla v regálech? Je tam nějaký velký rozdíl, nebo to je skoro stejné v Egyptě i v České republice? Carrefouru třeba. No, existuje rozdíl, protože neexistuje všechny ovoce a zeleniny jako v Egyptě. V Praze nemá ta všechny jako v Egyptě. Mm-hmm. Jako je tady míň. Ovoce a zeleniny, jo. Mm-hmm. A co třeba tady nemáme jako v Egyptě? Ovoce, zeleninu. Jako mango. Jo, mango. Mm-hmm. To je velmi málo a to není dobře jako v Egyptě. No a to je pravda, no, mango tady není moc, no, to je fakt. A mimochodem, po tvém návratu do Egypta, máš chuť ještě někdy do Česka se vrátit? Jo, moc. Když jo? Byla jsem na letišti a vidím, že existuje letadlo do Prahy, opravdu chtěla bych se vrátit a nechám práci. A je to zase.
Jasně. A kdyby se chtěla vrátit na studijní pobyt a nebo třeba tady strávit delší čas, třeba si tady najít v práci v České republice? Jo, chtěla bych tak, vrátím se tam, abych pokračovala magistr. Jasně, k tomu se dostaneme, k magisterskému studiu. Možná by si třeba mohla pracovat na letišti v České republice, třeba tady na ruzínském letišti. Jo. Taky v salonku, taky tady máme VIP salony. Tak dobře, měla jsem tady dobrou zkušenosti. Jasně, kterou by si zúročila tady v České republice, jo. To by bylo fajn. Ale vraťme se z České republiky zpátky do Egypta. Ty teď pracuješ na letišti v Marsa Alamu. Uvažuješ tedy o tom, že by si postoupila na magisterské studium po nějaké době? Na začátku prvního roku. Mm-hmm. Takže od února, jo? To znamená od února příští rok, 2020, jo. Budeš studovat magisterský obor, stupeň češtiny. To je úžasné. Už máš třeba vybrané téma tvojí magisterské práce, o čem bys chtěla psát? Jo, chtěla bych dělat konfrontační studie mezi dokonavé a nedokonavé slovy v arabštině a v češtině. Ježiš, to je hodně složitý. Já jsem právě myslel, takže bych ti mohl pomoct v tom, ale v tomhle ti fakt nepomůžu, v tom mám nepořádek i já. Tak to by asi nešlo, no, to možná ty mě naučíš, než já tebe, jo? Jo. V češtině, jako. Mimochodem byli profesoři na univerzitě Ain Shams velmi přísní a nebo vám tolerovali nějaké drobné, opravdu drobné chybičky? Je, opravdu naši doktory a doktorky je moc hodná. Pomůžu nám požádat, jestli máme nějaké problémy. A to vůbec nejsou přesný. Tak to je skvělé. Jak vás mimochodem hodnotili, myslím váš prospěch, jaké byly nejtěžší zkoušky, kterými si musela projít třeba na univerzitě? Co bylo nejtěžší? Opravdu nezapomněla jsem, mám těžké zkoušky, protože celý rok studovala jsem velmi dobře a cvičila jsem na gramatiku a textu a tak dále. A každý rok dostala jsem Ečko jako vyslídek. Aha, Ačko je nejlepší, Ečko je nejhorší. Jo, Ačko je nejlepší, Ačko. Ačko je nejlepší. Jo, jako výborně. Takže ty jsi dostala Ečko, jo, to znamená, byť jsi studovala tu gramatiku, tak to nešlo prostě. Jo. Myslíš, že byly horší písemné zkoušky nebo zkoušky ústní z konverzace? Co bylo horší? Na začátku v prvním ročníku konverzace to byla trochu těžká. Preferovala jsem písmena zkoušky, ale potom to byla všechno, to je jedno pro mě. Jasně. Na jako třetí ročník a čtvrtý ročník. Co se tě profesoři ptali v rámci zkoušek z konverzace? Nějaké téma jste hovořili? Jaké ročníku? To je podle ročníku. Jakémkoliv. Možná třeba v tom posledním, ve čtvrtém třeba, nebo ve třetím. Tam to asi už jo. Bylo složitější. Jo, ve čtvrtém ročníku diskutovala jsem v konverzaci moje konečný projekt. Jo. Konečný projekt, to znamená projekt, na který se chystáš? To znamená dokonovaná slovesa v češtině a arabštině? Ne. Ne. To je ne, dokonavý a nedokonavý v arabštině, to je budu dělat na magisteru, jo. Jasně. Ale to je byla, přikladala jsem část román, se nazývá Ke dnu. Ke dnu? A od jakého spisovatele to je? Elena Adamova. Aha, a myslíš, že na jazykové fakultě univerzity Ain Shams převažují muži nebo spíš dívky? Jo, na jazykové fakultě to je znám že dívky je jsou více než mužů na jazykové fakultě. Jasně, na jazykové fakultě. A čím myslíš, že to je, že o jazyky mají větší zájem dívky než muži? Že nám jdou lépe jazyky třeba? Protože si myslím, že muži mají rádi studovat matematiku. To... Jasně, jo. Aritmetika. Jo. Muži jsou spíš na čísla a ženy jsou spíš na ty humanitní vědy. Jo, to je. Nebo třeba muži jsou líní se učit jazyk třeba. To asi ne. A nebo přece jenom to vyžaduje velkou dávku trpělivosti, přemýšlivosti, hloubavosti o tom jazyku a prostě to muži nemají třeba, jsou netrpěliví. Jo, taky myslím jako to.
Mimochodem, jaké myslíš, že čeština nachází uplatnění v Egyptě? Napadá mě cestovní ruch, myslím pracovní uplatnění. Napadá mě právě cestovní ruch, turistický ruch, turistika. Využiješ při tvé práci na letišti občas i češtinu? Jo, myslím, že čeština je tam jako uplatnění. V prvním místě, jako vás přiřekl, na cestovní ruchu a potom na překladu a ve firmině jako expert a import. Jako business. Jo, jo. Vedle cestovních kanceláří začíná mnoho egyptských firm navazovat obchodní kontakty s firmami v České republice, takže business, no. To tě neláká tohle prostředí businessu? Jo, tady existuje, myslím, firma pro dovoz a vovoz jako čokoládu a sklu tady. Jasně, jasně. Ale ty na čokoládu stejně moc nejsi, takže tebe to nechává chladnou. Jo. Ty nemáš ráda čokoládu. Jo, no, moc mám rád čokoládu. Já myslím, že všechny holky mají rády čokoládu. Všechny holky mají rády sladké. Jinak často se mluví o kulturní propasti mezi západem a islámským světem nebo mezi Evropou a arabskými zeměmi. Nezdá se ti být islám příliš jaksi konzervativní pohledu k ženám, jako si holka, musíš zůstat doma, musíš čekat na ženicha, musíš se vdát, musíš čekat na děti a musíš čekat na smrt. Nepředstavuje příliš konzervativní islám překážku tvojí kariéře, že nemáš moc šancí najít si práci v takovém tom tradičním světě mužů? No, opravdu je mi líto, že většina lidí v Evropě nemají sebravné pěší dostavy o situaci žen nebo o islámu v Egyptě, jako například nemusí dostat vzdělání a nemusí pracovat, nemusí si zaúčastnit ve společnosti jako muži. To není pravda. Ženy jo. Hodně studují v Egyptě, jo? Jo, ale byla jsem egyptianka a studovala jsem a taky i cestovala jsem sama do Prahy a všechno pořádku a taky tady pracuji v Marse Alamu a moja rodina žije v Gize. A to neexistuje žádný problém. To znamená, máš pocit, že ženy mají stejná práva v Egyptě jako muži teď už? Jo, jo. A taky, myslím taky, to je více než muži, protože naše je prezidenta Abdel Fattah el-Sisi nazývá se roku 2017 jako ženským rokem. A to neexistuje rok mužů. Jo, že neexistoval žádný mužský, protože tam se to bralo tak automaticky, že muži jsou jaksi nadřazení těm ženám, jo, takže oni to asi nepotřebovali. Ale jasně, že on v podstatě jmenoval rokem nebo ženským rokem 2017. Pojďme se třeba podívat na několik aspektů, několik věcí ohledně žen v islámu. Co třeba řidičský průkaz, abys mohla řídit automobil? Mohou si ženy udělat autoškolu a získat řidičský průkaz v Egyptě? Jo, existuje. Tady ženy můžou dostat průkaz budu auto, myslím, od 19. století, to je, nebo od začátek 20. století. Aha. Jo, a taky tedy, taky ženy pracují jako ministerkyně a jako guvernérka, ředitelka a poslankyně v parlamentu. A to není tvoje dráha, na kterou by se schystala, třeba ty nechceš být poslankyní. To by byla nuda, že asi. Jo. Ale tak zase, kdyby si pracovala na české ambasádě, tak by ses mohla podívat do Prahy často. Jo. Mimochodem, jak je bezpečné pro ženu se v Egyptě pohybovat sama ve městě? Hrozí ti nějaké zvýšené nebezpečí jako pro ženu? Ne, myslím, ne. Nic neexistuje bezpečné pro ženy. Tady ženy pracují všude a dělají, co chci a cestují i kdykoliv. Co třeba, když si chceš vyrazit s kamarádkou někam do kavárny nebo do restaurace v Marse Alamu, je to problém pro samotné ženy nebo musíte mít nějaký mužský doprovod? Ne, jestli to necíne dělat jako v Praze, jako libace na ulici, to je nemusí. Ale jestli to je jako kolegen, to taky je v pořádku. Ono asi je to jinak vnímané
asi na konzervativním venkově, že, než ve městě, kde jsou přece jenom ta společenská pravidla a konvence vnímané svobodomyslněji. Asi, že je asi velký rozdíl mezi městem, mezi městy, velkými městy a venkovem. Myslím, to je existuje rozdíl, ale to je v minulý století. Ale teď v nové století neexistuje žádný rozdíl. Aha. To je, myslím, stejné jako teď v městě. Jasně, já právě myslel, že na tom venkově se udržují spíš víc ty ortodoxní tradice takové, než právě v těch městech, tak to není tak. Jo, to není. My se posluchačům omlouváme, tam v pozadí zvoní mobilní telefon, někdo tam asi volá. Ale půjdeme... jo, omlouvám se. Jasně, ale půjdeme dál. Bavili jsme se tu o tom tradičním ortodoxním islámu. Je v Egyptě třeba přípustné si pro ženu vybrat jejího budoucího partnera, nebo o tom, koho si žena vezme, rozhodují stále její rodiče. Jak je to vlastně? To je jako na 12. století jenom, ale od 20. století můžu vybrat jeho manžela a tu naopak. Jo, to je... Může vybrat jeho žena a jestli je žena souhlasí, tak to byl a jestli nesouhlasí, tak to nebylo. Jasně, takže rodiče vyberou ženicha, ale žena nemusí souhlasit. Jo. Ale žena jako taková nemůže přijít a říct, mámo, táto, já jsem si našla tady kluka, který se mi líbí a kterýho si chci vzít. To nemůže. Ne, to může. Jo? To byl taky v moderní, jo, to může. Jasně. Bohatě, jo. To není hodně, ale to může. Jasně, a třeba, já nevím, v Saudské Arábii, v Jemenu a v takových těch zemích tam nemůže, ale v Egyptě to je moderní, že jo? Egypt, Tunisko, nevím, Maroko, to je v pohodě. Jo, jo, existuje v Egyptě, ale to málo, není hodně. A může si třeba žena založit bankovní účet v Egyptě? Ano, samozřejmě. No, protože jo. Já jsem právě slyšel, že v Saudské Arábii anebo ve Spojených Arabských Emirátech, že to není možné právě. To něco divného, žena tady jako muž taky můžou založit bankovní účet. Co třeba muslimský oděv, jak jsme se o něm bavili, šátky, abája nebo hijab. My jsme o kodexu oblékání hovořili z pozice České republiky, ale zkusme teď na to nahlédnout z pozice Egypta. Můžeš si dovolit chodit v Egyptě bez šátku? Jo, samozřejmě ne. Teď existuje křesťané a křesťanky nenosí šaty a taky existuje muslimky nenosí šaty. Uhum. A to v pohodě tady. Tak Mena, já ti hrozně moc děkuju, že jsi přišla k nám do virtuálního studia, že jsme se mohli spojit prostřednictvím linky Skype a že jsi nám mohla povyprávět o Egyptě a věřím, že spousta lidem si otevřela oči, protože mnozí z nás mají zkreslené informace, včetně mě, tedy ohledně žen v Egyptě, protože spousta z nás má pocit, že ženy nemají žádná práva, že nemohou mít ta stejná práva jako muži třeba v Egyptě, ať ve velkých městech právě, anebo na venkově, kdekoliv prostě v Egyptě, že Egypt se modernizuje a vlastně se to dotýká i části toho arabského světa. Takže jsme slyšeli přímo Menu, která studovala Ain Šamskou univerzitu v Káhiře v Egyptě, umí česky, její češtinu jste měli možnost to určitě zaznamenat. Kdo z nás by toho byl schopen, perfektní. A my ti, Mena, ještě moc děkujeme a měj se krásně. Jo, děkuji, mějte se hezky, nashledanou. Další slečnu, kterou u nás na Svobodném vysílači přivítáme, je Dýna, která studovala 4 roky češtinu na fakultě Al-Ansun Univerzity Ain Šams a také stejně jako Mena absolvovala 5měsíční pobyt u nás v Praze v České republice na Karlově univerzitě a dnes také pracuje ve městě Marsa Alam. Dýna, ahoj. Jo, ahoj. Tak já ti taky moc děkuju, Dýna, že jsi přijala naše pozvání, účastnit se našeho programu u nás v rádiu na Svobodném vysílači o egyptiankách, které studovaly češtinu. Ty jsi teď v Marsa Alamu, že? Jo, já tedy pracuji na letišti v Marsa Alamu a i když je to daleko od Kahery, je jako 11 nebo 12 hodin. Kilometrů. Jo. Jo, asi 10 hodin, zhruba 11-12 kilometrů. Ale kde jsi se narodila? A narodila jsem v Káhiře v Egyptě, v provincii Kalubije. V Káhiře. Takže jsi se přímo narodila v hlavním městě, v srdci Egypta. Jo. Jak jsi se dostala do Marsa Alamu až takhle daleko? Doporučil tě třeba někdo v rámci té práce, anebo jsi si práci na letišti v Marsa Alamu našla sama?
Moja kamarádka byla tady na letišti v Marsa Alamu, pracovala tady a oni chtějí další ženy, kterou učí češtinu. A tady teď pracuju na letišti v Marsa Alamu jako služba zákazníkům v češtině i taky v angličtině. Takže ty neděláš ve VIP salonku jako jména? Jo, jo. Jo, jasně. VIP salonek. Pracuju tady jako služba zákazníkům vyčištění, když na VIP salonek, když hosta má nějaký kartu jako Priority Bus nebo Diners, aby čekat na naši VIP salonek. Tady na naši VIP salonek host může jíst, napít, koržit, 20 na televizi, používat internetu a taky tady on může čekat až poslední chvíli do vašeho letadla. Co tam většinou bývá k jídlu a k pití v VIP salonku? Jo, jo. Hranolky, více, pizza. Jo tak, tak to je docela dobrý. Jo. Tak to jsi mi děláš docela, si nám asi udělala chutě teď všem. A k pití, jo, jo, a k pití jako na první klad káva, espresso a tak dále. A dáváš si taky někdy pizzu? Co běžně tak jíš na letišti, když máš hlad, tak co si většinou dáváš jo, jídlu? Jo, jo, když mám hlad na letišti, tak mám ráda pizzu. Pizzu, jasně. A jakou pizzu? Jakou pizzu masu. S masem? S masem, jo. Jo, tak. Jo, jo, jo. No, nebo tak... se sýrem. Se sýrem a s masem, jo, tak to ti chválím, to ti chválím. Maso je super. Jo. Tak fajn. A taky máte rád pizzu? Jo, pizzu, velmi rád pizzu. Pizza je takový jednoduchý jídlo, co najdeš doma v ledničce, tak to dáš na pizzu a dáš to do trouby, do kamena, uděláš to. Jo. A jak dlouho vlastně pracuješ v letišti, nebo na letišti? Jeden rok. Jo, jeden rok. A vnímáš tu práci, kde teď pracuješ, jako jo. dočasnou práci, přechodnou práci, že chceš jít pracovat někam jinam, anebo tady chceš pracovat déle v Marsa Alamu? Ne, chtěla bych změnit moje práci. Jo, nechtěla bych pracovat jenom tady v Marsa Alamu. Jasně. Jako mám, jako chtěla bych cestovat ještě jednou do Prahy, abych tam pracovala nebo studovala ještě jednu novou fakultu. Jasně, jasně. Jo. A jako protože studovala... Praha je moc krásná a nadherná a doufám, že ještě jednou se vrátím do Prahy. No tak to je skvělé, to tě pozveme na kávu a na pizzu potom, až přijedeš do Prahy. Jo, samozřejmě. Super, a bude hodně masa, ale bude hodně masa. Jo. Jo. Je v Egyptě obvyklé, že lidé si najdou práci až takto daleko od své rodiny, od místa, kde se člověk narodil. Cestuje se v Egyptě často daleko za prací, protože ty jsi se narodila v Káhiře a jsi teď v Marsa Alamu, což je, jak jsme zmínili, 1100 kilometrů od Káhiry. Je obvyklé, že lidé tak daleko cestují za prací? Jo, jo, hodně lidí. Já myslím, no. že... Myslím, že hodně lidí jako v Evropě má jako má špatný názor nebo nesprávný názor o ženách v Egyptě, protože hodně lidí v Praze, myslím, že ženy v Egyptě nemusí cestovat jako muži, nemusí pracovat jako muži, takhle. Jasně. A myslím, že to je nesprávný názor, protože ženy v Egyptě tady mohou cestovat, jako jsem studovala, mohu cestovat, jako jsem cestovala do Prahy, abych tam studovala češtinu, skoro na Karlově univerzitě, skoro 5 měsíců. A taky teď pracuju na letišti v Marsa Alamu, a je to, i když je to daleko od Kahiry, kde žije moja rodina, kolem 11 nebo 12 hodin. A jo, pro mě je to, nemám žádný problém. Ale Dina, pověs mi,
je mnoho žen, které takto pracují, protože mohou to být třeba jenom, já nevím, 20-30% žen a ostatních 70% žen spíš je doma, stará se o rodinu, než aby tak pracovala třeba jako ty, anebo jako mena. Není to tak? Jo, tady v Kahýrži existuje taky ženy, kteří nepracují, ale myslím, že je to málo. Jo, že převažují spíš ty, kteří jsou nezávislí, nezávislé. Jo. Uh-huh. Ty jsi vlastně měla výhodu, že jsi v Káhiře bydlela a také si navštěvovala univerzitu v Káhiře, takže ty jsi nejezdila třeba z Gízy nebo z Alexandrie a tak dále. A neměla jsi byt v Káhiře, ty jsi vlastně tam bydlela už, takže pro tebe to nebyla změna. Kolik jsi měla třeba přátel v Káhiře? Mám hodně přátel v Káhiře, kolem jako 20 nebo 30. Jasně. Jo. A taky mám hodně přátel, mám hodně přátelé jako Češi v Egyptě, kde bydlili na ambasádě v Gízě. Ja, a když oni přijde do Egypta, tak se setkáme na ambasádě. Setkáme se na ambasádě. A ty bydlíš v Káhiře, nebo ty jsi bydlela někde poblíž ambasády, jo? Blízko? Ne, blízko, je to daleko, protože bydlila jsem v provincii Kalyubeya a je to daleko od Káhiry jako jednu hodinu. Jo, takhle, jasně. Ale jo. Znala jsi ty lidi jako z ambasády? Jo. Když někdo přiletěl z Česka, tak hned věděl, aha, musím za Dýnou na oběd, jo? Děkuji. Jak funguje pro ženu v Egyptě takový ten společenský život? Protože islám zakazuje alkohol, tak v Egyptě asi nenajdeme takové ty klasické hospůdky, třeba jako v České republice, nebo ano? A já myslím, že alkoholické napoje, myslím, že je to zakázáno tady v Egyptě, protože jsme tady muslimky a ženy v Egyptě nemusí být alkoholické napoje. Jsou v Egyptě obvyklé spíš čajovny anebo kavárny? Nebo jak to je? Myslím, že obvykle čajovny. A co máš ty raději, čajovnu nebo kavárnu? Kam chodíš většinou ty? Pro mě, podle mého názoru, i taky pro mě obojí. Obojí? Jo. A mám ráda čaj a kávu. Jasně. A jaký ti třeba chutná čaj? My milujeme sypané čaje, cejlonské třeba čaje, na podzim, zimě nic jiného nepopíme. A meleme si také kávu, ale jakou příchuť nebo jaký druh čaje máš ty nejraději? Černý čaj. Černý, obyčejný černý. Jo. Aha. Jo. Já myslím, že máš radši takový ty fajnový druhy, jako jo, takový speciální v čajovně, to ne. Nejsi fajnšmekr. A jaké jídlo třeba preferuješ, když si vzpomeneš na tvá studentská léta, když jsi studovala na Ain Šamské univerzitě, jaké je obvyklé studentské jídlo, které jedí studenti v Egyptě třeba mezi přednáškami? Jo, jídlo jako jídlo v Egyptě jako například hranolky. A já to nevím, jak se to řekne český kryb. Jak je to anglicky? Já to nevím taky. Jo, takhle. Omlouvám se. To nevadí, půjdeme dál. Jak se vlastně kombinuje dohromady takový ten běžný noční život, když si jdeš třeba po práci někam sednout s tvými kamarády? Je přípustné, aby mohla jít žena jen tak sama večer do kavárny nebo čajovny a být tam třeba do 12, do 1 hodiny v noci? Jo, a myslím, že ženy nemusí jako trvat, nemusí jít do kavárny, myslím, že v jednu hodinu večer, myslím, že je to neobvyklé tady v Egyptě, protože podle mého tradice je to neobyčejně, nebo ne, jako... Myslíš, jako, že to je neobvyklé pro ten čas, anebo pro ženu jako takovou, že v jednu hodinu se do kavárny v noci nechodí? Pro ženy tady v Egyptě nemusí jít v noci do kavárny. A co třeba večer? Je vůbec možné, aby žena šla sama večer do kavárny, do čajovny?
a tak dál. Jo, je to v pohodě, je tady. Jo? Aha. Jo? Existuje mnoho žen, které Jo. preferují zůstat doma, starat se o rodinu, starat se o manžela, starat se o děti. Myslíš, že to záleží spíš na povaze, na charakteru té ženy, nebo na náboženství jako islámu, který tohle preferuje? Já myslím, podle mého názoru, myslím, že obojí, protože ženy v Egyptě mohou zůstat domů a starat se o rodiny, děti, manžele. A to znamená, že nemohou pracovat nebo nemohou cestovat. Myslím, že pro islám i taky to záleží na islámu a taky záleží na ženě. Jak islám zasahuje do běžného každodenního života lidí? Nefunguje to tak, že ta náboženská stránka slábne a ty si prostě můžeš vybrat z islámu, co chceš, a co nechceš, tak prostě nemusíš dodržovat. Není to tak? Já myslím, že v islámu myslím, že jako musíme dělat, co chceme, ale podle tradice a podle Korán a nemusíme udělat zakázné věci. A co třeba modlit se pětkrát denně? To praktikuješ nebo musíš praktikovat? Musíme modlit pětkrát denně. Takže to děláš? Já musíme modlit, jo, musíme modlit pětkrát denně. A taky musíme pustit měsíc Ramadán. A po měsíc Ramadán je malý zvátek, nebo zvátek do Ramadánu. Už jsme si řekli, že islám zakazuje pití alkoholu, ale také zakazuje jo. konzumaci vepřového masa. Nezdá se ti to jako omezení, že náboženství ti určuje, co můžeš a co nemůžeš jíst? Jo, je to podle náboženství. A pro mě, jsme muslimi, tak je to zakazáno jako alkoholické nápoje nebo pršové by maso. A co by se stalo, kdyby si snědla vepřové maso? Co by se pro tebe změnilo? Přece by si nezemřela. Nezmržela, ale myslím, že je to zakazáno, tak nemusím jíst, jo, pršové maso. Pojďme dál. Další jednou z kontroverzních věcí ohledně islámu je zahalování žen. Hidžáb nebo nikáb. Některé ženy se rády zahalují celé, velký černý úbor od hlavy až k patě. Proč myslíš, že to ty ženy dělají, když ty asi nosíš jenom šátek přes vlasy, že? Já myslím, že podle mého názoru je to jedno. Ženy nemusí nosit šátek. A já podle mého názoru hodně ženy tady v Egyptě, nebo málo, nebo hodně, nemusí nosit šátek a je to islámky. Jenom šátek, nikoli burka. Jo. Jo. Myslíš, že to ty ženy dělají z donucení, že je manžel nechce, aby se ukazovali na veřejnosti venku, anebo to dělají sami od sebe, že se tak příliš zahalují některé ženy? Myslím, že to dělají sami. Nebo jak můj jestli ona se vdána a jestli jeho manžel se rozhodí, že musí nosit, no, že ona musí nosit dlouhý šátek, všichni, tak myslím, že tak musí to udělat. A nezdá se ti to nefér vůči ženám, protože muži nic takového nosit nemusí? Jo. Tak, pojďme se podívat třeba na tvoje studium češtiny. Protože různých jazyků je obrovská spousta, tak proč jsi se rozhodla studovat zrovna češtinu? Protože čeština je velmi těžký jazyk.
Proč jsi se rozhodla pro češtinu? Já myslím, že podle mého názoru mám hodně důvodů, abych studovala češtinu. Prvním důvodem je, že čeština je divný jazyk a myslím, že hodně lidí v Egyptě nezná češtinu, znají jenom angličtinu, arabštinu i taky němčinu. A druhým důvodem je, že prvních pět studentů, kteří dostanou nejlepší známky v prvním ročníku, mohou cestovat do Prahy jako stipendium od Univerzity in Shams kolem nebo skoro 5 měsíců, abych tam studovali češtinu. A myslím, že nebo pro mě je to stačí, abych studovala češtinu. Když je moc těžká. Je velmi těžká. A můžu tě ubezpečit, že i Češi mají problémy s češtinou občas. Jo, fakt. Jo, to bys měla vidět moje písemky a moje testy na základní škole. Jo. Předtím, než jsi se přihlásila ke studiu češtiny, tak věděla jsi něco o České republice? Já pro mě na začátku nemám hodně informací o České republice, jenom že tato země je na starší dny Evropě. Na sever je Polsko, na jih je Rakousko, na východě je Slovensko a na západ je Německo. Hezky, super. Jo, jenom takhle. A jasně. Taky znám o České republice, jako má dobré školu. Jasně, jasně. A autoškoda. Autoškoda, jo. Jo. Je Česko třeba v Egyptě ničím známé, když jsi se třeba ptala někoho ze starší generace, třeba tvých rodičů, vědí oni něco o České republice nebo o bývalém Československu? Myslím, že Československo, protože Československo byl jako jedna stát, ale po světové válce, myslím, že rozdělili Česká republika a Slovensko. Jo? No, to bylo během druhé světové války, to se rozdělilo, potom se zase sloučili a v roce 1993 jsme se definitivně rozdělili. No, v roce 1993. Ale máš pravdu, že během druhé světové války tak se Česko a Slovensko rozdělilo. To je taky pravda. Když se vrátíme ke studiu, jaké přednášky a semináře na Einšamské univerzitě máte, nebo jste měli, tak, protože ty vlastně už jsi dostudovaná. Bylo tam víc gramatiky, nebo hodně historie, a nebo spíš hodně konverzace? Jo, jako semináře nebo přednášky, myslím, že, nebo podle mého názoru, je to podle ručníku. Jako například v prvním ročníku jsme studovali tematy byly jako v prvním ročníku byly tematy jako dovolená, rodina, volný čas i taky koníčky. A v druhém ročníku tematy byly jako jak píšeme essay. A v třetím ročníku a v čtvrtém ročníku můžou se dívat na film a potom můžeme mluvit o čem tento filmu co se stalo v tomto filmu. Jasně, rozumím. Jako konverzace, jo. Takže ty konverzace byly vždycky na nějaké specifické téma a ve vyšších ročnících už to bylo složitější. Už to bylo na téma esej anebo na téma film. Už to nebylo jenom obyčejné, já nevím, počasí, volný čas, jako v prvním ročníku třeba. Už to bylo složitější. Není složitý. Na začátku není složitý. Pro mě na začátku v prvním ročníku jsme studovali jako abeceda, bády v češtině, sudom bádu, nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ a instrumental. A taky slovesa, slovo, slova, předložky. A potom v druhém ročníku, jak píšeme essay, nebo jak vytvoříme větu,
je těžké si pamatovat slovíčka v češtině, protože ta se různě ohýbají, dokonavá a nedokonavá slovesa, minulý, přítomný, budoucí čas, jiné přípony, jiné předpony a tak dále. Bylo těžké si pamatovat slovíčka? Jo, jako udělat i dělat, dokonavě a nedokonavě. A když mluvím česky, tak musím dát pozor, které slovy jsou použít dokonavě nebo nedokonavě, které použít pad, a myslím, že je to moc těžké a komplikované. No ano, hodně kombinací a hodně proměnných. To chápu. Co třeba zvuková laboratoř, tam dostanete asi sluchátka, pustí vám na sluchátkách nějaký text. A co potom? Vy musíte vlastně zopakovat, čemu jste rozuměli z toho textu, nebo co vám přišlo v tom mluveném textu jako nejdůležitější? Jo, až skončím, i když jako konverzace v učebně, slyšeli jsme nebo dívali jsme se na film, aby to mohli povídat, o čem toto film. O čem byl. O čem byl a jestli, a když, nebo jestli mám nějaký problém, tak vám doktor nebo doktorka a taky můžeme zeptat, co pro mě je to těžké a ona nebo on nám ji pomáhat. A na jaké filmy jste se třeba dívali? Jaké filmy? Budovala jsem na film Dobrý voják i Švejk. Papička. Jasně. A tak dále, protože nepřipomněla jsem. Jasně. Ono totiž to je takové zvláštní, protože to jsou sice jako takové kultovní filmy, staré filmy, ale jsou až velmi staré a já se obávám, že mladé generaci by bylo lepší pouštět třeba nějaké nové filmy, jako například Kolia, Tmavomodrý svět, i když je to vlastně z prostředí druhé světové války, to je jedno, ale je tam moderní jazyk, kdežto Babička anebo Dobrý voják Švejk, tam je velmi tam je starý jazyk, tam je mnoho archaismu, jo. Právě. Takže si myslím, že by bylo lepší spíš nějaké moderní filmy, než tyto staré filmy. Že je to škoda. Co je pro tebe třeba největším oříškem s výslovností? Jaké hlásky v češtině jdou nejhůř vyslovit pro tebe? Myslím, že rže. No super, ale jako ty říkáš, že je to těžké, ale vyslovuješ to perfektně, ř. Děkuji, snažím se, ale fakt je to moc těžké. A taky že, jako muž, jako že nebo še. Jo, že nebo še, muž, žena, jasně. A vy jste třeba chodili k nějakému logopedovi, aby vás naučil vyslovovat nějaké souhlásky, anebo jste se to učili sami? Ne, sama. Sama, jo, to, tak to máš dobrý sluch. Protože to ř ne každý umí pořádně. Jo, super, paráda. Pojďme se podívat ještě nakonec na tvůj pobyt v Praze, protože ty jsi absolvovala 5měsíční studijní pobyt v České republice. Ty jsi naštěstí byla v Praze a ne třeba v Přerově nebo Břeclavi nebo Přelouči, takže u Prahy nemusíš vyslovovat ř jako u jiných měst České republiky. Ale když se tedy vypravíme k tvému studijnímu pobytu, jak jsi se vlastně dostala do Prahy? Dosahovala jsi nejlepších výsledků ve škole a proto tě vybrali? Hodně jsi studovala? Když jsem byla v prvním ročníku, dostala jsem nejlepší známky tak na univerzitě in Shams. Myslím, že je to smlouva, jako když studenti dostali v prvním ročníku nejlepší známky, tak mohou cestovat do Prahy ve třetím ročníku skoro 5 měsíců, abych tam studovala češtinu na Karlově univerzitě. A když jsem byla v Praze, bydlila jsem na koleji Vítrník.
Jasně, jména taky říká, že bydlela na Větrníku. Jo, no. Myslím, že všichni bydlí na kolej Větrník. Jasně, to je taková klasika, kolej Větrník, ano. A pro mě Praha je moc krásná a nadherná, protože když jsem byla, vždy byla jsem Pražský hrad, Karlův most, Karlštejn, Pilsen, Český Krumlov a taky Botanickou zahradu. Botanickou zahradu, no vidíš to. Jo. To si hodně cestovala, Plzeň, Český Krumlov, to si hodně cestovala, dost daleko tady od Prahy. Jo. Co se ti líbilo nejvíc z botanické zahrady třeba, protože tam je třeba japonská zahrada, je tam mnoho různých zahrad, květin. Co se ti líbilo třeba nejvíc? Asi palmy, to asi znáš z Egypta, že? Myslím, že botanická zahrada si mi líbí všechno. Aha. Mimochodem, Dýna, v jakém roce si vlastně navštívila Prahu? Kdy to bylo? V třetím ročníku. Ruce 2016. Jo, 2016. Jo. Takže 2 roky před Menou, protože Mena byla 2018 a ty jsi byl 2016. Jo, jo, 2016. Jasně. Byl pro tebe pobyt v Praze obrovským kulturním šokem? Myslím, že ne, protože lidi v Evropě mají jiné tradice a zvyky, jiné jako v Egyptě. Ano, právě to tvoří ten kulturní šok. Přece člověk byl velmi překvapený, protože ty tradice a kultura jsou tu jiné než v Egyptě. Jo. Jak jsi se s tím vyrovnávala třeba? Bylo to pro tebe těžké? Není těžké, protože když jsem byla v Praze, je moc brše kvabina. Chtěla bych se kontaktovat se českými lidmi a tak dále. A myslím, že pro mě to nemám žádný problém, protože každý člověk nebo každá země má zvyky a tradice. A co tě nejvíc překvapilo pozitivně na Praze nebo na České republice všeobecně? Líbí se mi v Praze jako klid, boržád, respekt. Hodně lidí v Praze respektuje. Lidi v Praze respektuje lidi nebo jako cizí, jo? Je, klid v Praze, jo. Jo, jo, klid. To nevím, tady je hromada lidí v metru, v autobuse, v tramvajích. Lidi, kteří chtějí klid, tak utíkají z Prahy pryč. Ne, pro mě ne. Pro mě v Praze je tam klid, není jako v Egyptě. Tak to si měla být někde na venkově, mimo Prahu, protože tam je klid, tam je příroda, ticho. Jo, a taky příroda je moc nadherná. Ale v Praze je hromada lidí, smog, auta, tam není klid přece. Pro mě je to klid. Jo. Protože žiju v Egyptě. Jo, takhle. A myslím, že v Egyptě nemá klid. To je tak poloviční Egypt, jo, možná. A je něco, co tě překvapilo negativně? Je něco takového na České republice? Negativně, jako když jsem byla v Praze, málo lidí budovali se mě jako muslimka a byla a jsem zahalena. A myslím, že když jsem byla v Praze, tam na Václavák udělali protest proti islámu. Jo. To je pravda. A proč myslíš, že ten protest udělali? Já to nevím. Myslím, že Češi nemají rádi islámské lidi v Praze, žijí v Praze, já to nevím. Ani ne tak lidi, jako spíš islám jako takový, protože mnoho teroristických útoků v Evropě bylo páchaných právě muslimy. Nezdá se ti to zvláštní? Jo, když jsem byla v Praze, setkala jsem se ženou, která je ze Sýrie.
a žije v Praze. A ho myslím, že hodně muslimí tam žije v Praze, ale já to nevím, proč málo Češi udělali protest proti islámu na Václavák. No právě proto, že mnoho teroristů v Evropě bylo muslimy. Jo. A proto třeba proto ten protest byl. Protože ti teroristé nebyli křesťané, nebyli to hinduisté, byli to muslimové. A to je právě ten problém. Když jsi byla v Praze, převládala u tebe spíš euforie z nových věmů, nového života, nebo spíš takové obavy, smutek, úzkost, jestli to všechno zvládneš, jestli to bude v pohodě, jak těch 5 měsíců bude probíhat a tak dál? Já myslím, že v období 5 měsíců, myslím, že všechno v pohodě pro mě. Bylo pro tebe snadné získat nové přátelé v České republice, seznamovat se s lidmi? Jo, pro mě je to moc snadné, protože chtěla bych mluvit, nebo chtěla bych učit se češtinu, jak to má být, tak musela kontaktovat se českými lidmi. Jo, a myslím, že mám tam v Praze bršatelí, kteří studují arabištinu tady v Kahir, že i tam na Karlově univerzitě studují arabštinu. Fajn. A co třeba počasí? Imponovalo ti třeba to, že ve střední Evropě nebylo takové horko, jako je v Egyptě, nebo už jsi si na to zvykla, že tady není takové horko, a že tady třeba hodně prší? Jo, určitě, já jsem na to zvykla, protože počasí v Egyptě jako leto je to horké a zima je to chladné, ale v Praze, když jsem byla v Praze, tak ve stejném času nebo dnu nebo ve stejném období v ráno vychází slunce a potom jako odpoledne nebo večer prší. A je to moc hrozné. To je hodně proměnlivé počasí. Nikdy nevíš, jak bude za hodinu, za 2 hodiny. Jo. Ráno si vezmeš bundu, odpoledne tričko, bez bundy je ti teplo, je ti horko, pak zase prší, musíš deštník. Je to neočekáváno. Ano, neočekávaný. Mimochodem, jak probíhaly hodiny nebo tvůj studijní pobyt v Praze? Navštěvovala jsi přednášky a semináře v češtině nebo v arabštině? V Praze? V češtině jako texty, čtení, ale bršeklády v arabštině i taky v češtině. A nemluvili na tebe profesoři, doktoři, doktorky příliš rychle, že jsi třeba rozuměla každé druhé slovo? Když pan profesor mluví rychle, já říká, musím říkat, prosím vás, můžete pomalu, abych vám rozuměla. Jasně. Poslouchejte. A on opakuje ještě jednu, abych jasně rozuměla. Tak mít takovou červenou kartu vždycky. Stop, pomalu. Jo. V ruce. No, a myslím, že profesoři v Praze je hodně a laskáví jako profesoři v Egyptě tady. Tak to je fajn. A je to na pomocný taky. Co třeba česká jídla? Jaká jsi si oblíbila? Co ti nejvíc chutnalo tady u nás? Jo, znám hodně. Znám hodně. Jako kindlík, goláš, pramborový salát, zvíčková, trdelník. Mena říkala, že jí taky hodně chutnal smažený sýr. Jo, smažný sýr taky, zapomněla jsem. Jasně. A to všechno si jedla? Guláš, svíčkovou, knedlíky, salát, smažený sýr, to všechno si jedla? Jo. Wow, kolik kilo si přibrala? Asi hodně, že? Takový těžký jídla. Jo. To je hodně kalorií. Jo, ale v Praze knedlík je moc chutný. Jo.
A co třeba A čokoládu? taky trdelník, čokoláda jako studentská a Jo. taky Milka. A myslím, že čokoláda v Praze jako taky moc ochutná a příjemná pro mě. Takže jsi měla vždycky po kapsách čokoládu, jo, když jsi kam jela. Děkuji. Jo. A zkoušela jsi třeba uvařit bramborový salát, udělat bramborový salát v Egyptě? Ještě ne. Doufám, že hledám na YouTube, abych to udělala. Jasně. Hej, tak to můžeš třeba nabízet ve VIP salonku. Vedle pici a hranolků, tak můžeš nabízet i bramborový salát a knedlík třeba. Jo, to je nadherný nápad. To tě třeba přidá ještě, ale i platě. No, ale co třeba supermarkety, hypermarkety, plné rozmanitých druhů jídel, bylo těžké si na to zvyknout, nebo je podobný sortiment zboží, myslím, v rámci potravin, nakupování v Egyptě, také máte všude supermarkety na každém rohu, nebo spíš trhy? Jo, jo, myslím, že tady v Egyptě supermarket nebo trh. Uh-huh. A myslím, že je to taky v Praze. Jasně. A jako Kaufland, Pilla. Lidl a tak dál. No. Co třeba ovoce nebo zelenina? Mena si třeba postěžovala, že u nás není široce k dostání třeba mango. Chybělo ti třeba mango v České republice? Jo, v České republice myslím, že jenom jablku, banány, jo. Jo, a tak dále. A myslím, že mango není tam v Praze. A co třeba tady u nás nemáme? Co ti chybělo třeba za jídlo? Konkrétní suroviny, jako z ovoce, zelenina a tak dále. Já myslím, že jenom jako ovoce, jenom mango. Uh-huh. Tam v Praze máte jako jablku, uh-huh. jahody. Fajn, Týna, já ti moc děkuju, že jsi přišla k nám do rádia, že jsi nám povyprávěla něco o České republice. A když se k nám ještě dostaneš sem znovu do Prahy, do České republiky, tak tě rád pozvu na kafe, na pizzu, popřípadě na čokoládu. Moc vám děkuji, to je milé od vás. Fajn, tak jo, Dýna, měj se krásně a moc děkuju. Jo, moc vám děkuju a mějte se hezky a přeju vám hezký den a hezký sní, jo. Fajn, tak super, Dýna, moc ti děkuju. Moc vám děkuju. Slyšeli jsme odpovědi na otázky, na které se často ptáme, ale často na ně nalézáme rozdílné odpovědi, často obohacené o záměrně zkreslený a manipulativní kontext nebo rozměr. Není opravdu nic jednoduššího, než se zeptat nikoli nějakých muslimských autorit nebo politiků, ale přímo samotných žen. Protože kdo jiný by nám mohl poskytnout přímé odpovědi na naše otázky, které nás zajímají. Tímto pořadem chci dokázat, že slušní lidé jsou všude na světě. Jde jenom o to začít navazovat dialog a komunikaci. Často politické kruhy, aby si udrželi svou moc a vliv, se snaží tento dialog minimalizovat. Snaží se, aby se lidé nedozvídali pravdu, aby poslouchali právě tyto politiky, ať se jedná o české politiky, nebo muslimské obce, či islamské nadace. A tyto obě strany dělají čirou propagandu. Proč? Aby si udrželi svou moc a vliv. Tito čeští politici muslimské obce a islámské nadace velmi dobře vědí, že dialogem samotných lidí, řadových občanů, bez jejich prostřednictví, bez jejich asistence, se jejich moc, vliv a počet voličů případně bude ztrácet. Nenechávejme se vtahovat do této smrtící hry. Endgame. Všude na světě jsou slušní lidé, kteří řeší stejné věci, stejné problémy jako my. Bydlení, práci, jídlo, energie a tak dále. A v tomto pořadu jsem si nekladl za cíl obsáhnout veškeré konkrétní odpovědi na palčivé problémy, protože zachytit veškeré nuance vlivem určité fáze výuky češtiny je nemožné. Chtěl jsem jenom začít neskreslený dialog bez propagandy, jak českých politiků, tak muslimských obcí nebo islámských nadací, nebo korporátních médií, jejichž novináři často relativizují rizika islamizace s cílem lakování na růžovo. Doufám, že tento dialog padne na úrodnou půdu a že si uvědomíme jednu zásadní věc. Všude na světě jsou slušní lidé. Jde jenom o to využít jednu zásadní lidskou vlastnost, která nás dělá lidmi. A to komunikaci.
Já vám děkuji, milí posluchači, milí přátelé, za poslech. Přeju vám krásný, něčím nedočinný poslech dalších pořadů Svobodného vysílače. Prosím, přidejte si odběry na YouTubeovém kanálu, to znamená Radio SV pomlčka Studio Tapin Radio, najdete to na YouTube, pokud zadáte tento výraz do vyhledávače, to znamená Radio SV pomlčka Studio Tapin Radio. Máte to samozřejmě i pod odkazem studia na stránce svobodnypomlčkavysílač.cz, takže prosím, přejdete si odběr mého YouTubeového kanálu, abyste nezmeškali nic z našeho vysílání Svobodného vysílače. To by bylo opravdu všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, já vám přeju příjemný večer a těším se s vámi opět příště naslyšenou.